Nový zlínský salon navazuje na mnohem starší tradici započatou ve 30. letech minulého století, kdy se ve městě začaly konat velké výstavy soudobého českého a slovenského umění. Naše galerie na to v roce 1996 na tuto tradici navázala právě vznikem nového zlínského salonu. Byly to první tedy velké výstavy současného českého a potom od roku 2005 i slovenského umění. A potom v pozdějších ročnících jsme se začali právě poohlížet i po jiných národních scénách. Tématem poslední výstavy trienále zlínského salonu je otázka, co je vlastně současný obraz. Na tu se pokouší ve Zlíně odpovědět hned několik renomovaných kurátorů, kteří požádali o spolupráci vyhlášenou polskou galerii Bielska. Galerie Bielska získává své obrazy zejména tím, že nakupuje díla, která byla oceněna na přehlídkách na bienálích Bielská jeseň, které se v tom Bielsku konají každé dva roky, a žiry, která je vybrána z celého Polska, stejně jako ti autoři, vybírá ty nejlepší díla a ty pak jakoby oceňuje. Návštěvníci zlínské galerie tak mohou vidět malby známých současných polských malířů, jako jsou například Wilhelm Sasnal, Martina Čech nebo Eva Juškivič. Představované obrazy se pak věnují hned několika tématům. Někteří umělci se zabývají takovým tím tématem obecně jako tělo, lidské tělo nebo vůbec taková jako ta příroda, řekněme. Dalším z takových zajímavých témat je otázka, řekněme, pohlaví nebo rodu, genderu. Další takovou skupinou by byly díla, která možná v tom Polsku bychom čekali jakoby hodně, ale není to nějak jako vyhraněné. Je to takové to, řekněme, duchovno, transcendence. Výstava více než 70 obrazů současných polských malířů bude v Krajské galerii výtvarného umění ve Zlíně otevřena do konce září.